Kdyby nebyli ti vzadu, nebudou ti vpředu, je třeba si to uvědomit, jo. Na Videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Váže horizont. Bylo to rozhodnutí ředitelky, která na to má právo. Já si dokonce myslím, že horší to bylo odpoledne. My jsme tam přijeli, svítilo sluníčko do toho. To byla jen malá ukázka toho, co dál uvidíte ve videonovinkách na placeném portálu herohero.co/videonovinky. Tak zkuste si to předplatit a uvidíte, co všechno uvidíte.